Jednoho dne mě zazvonil telefon a ozvala se tam tehdy ještě paní Rybářová, dnes už Zdenička pro mě. A Zdenička mi řekla, že hledá pro svého syna byt tady v Hradci Králové a že na mě dostala doporučení a že by ode mě chtěla odbornou konzultaci nebo odbornou pomoc. Je to tak, že? No. A odkud si vlastně Zdeničku dostala to doporučení? No, tak tenkrát jsem to dostala to doporučení od finančního poradce, který byl tvým dobrým známým a bylo to hlavně kvůli tomu, protože už jsem měla jednu špatnou zkušenost s realitní kanceláří, ale protože při koupi bytu jsem se bála sama jít do toho, potřebovala jsem trošku mít tištěný záda, tak mě poradil právě telefonní číslo na tebe. A vidím, že se nezmýlím. Byl to teda opravdu ten pravej tah na branku, jak se říká. My jsme si spolu prošli několik bytů, je to tak, tady v Hradci a možná, už se přesně nepamatuju, ale možná 2, 3, 4 měsíce jsme hledali, procházeli, konzultovali, až v podstatě jsme narazili na velmi pěkný byt v Nové Zástavbě. No, ano. I když jsme tam měli také lapálie ze začátku, ale právě s tebou se to všechno řešilo úplně jinak. A vlastně s tebou jsem hlavně neměla ten pocit, že musím něco zařizovat. Všechno prakticky si zařídila za mě. Tam jsem ten byt kupovala úplně s takovým odlehčením a věděla jsem hlavně, že to klapne, že prostě tam se mám spolehnout. A jsem strašně ráda, že jsem nejenže potkala tebe jenom jako realitní makléřku, ale jako člověka, protože jsi to viděla z toho správného úhlu. A věděla jsem už snad, co jsem tě poznala po 5 minutách, že víš, že tu svoji práci děláš s láskou a že víš, o čem je řeč a víš, co doporučit. Tak to děkuju moc. Já si vzpomínám na jeden okamžik, kdy jsme s tebou a s tvým synem přišli do toho bytu, který si vlastně nakonec koupil. A vzpomínám si, že jsem si říkala, no tady bych si uměla představit bydlet i já. Opravdu si myslím, že jsme vybrali, pořád si to myslím, že jsme vybrali velmi pěkný byt. A myslím, že v obě teďka víme, že se mu dobře bydlí. No jo, je to prakticky jeden z nejlepších bytů a myslím si, že krásná lokalita. Bylo to všechno pod, jak já říkám, pod profesionálním vedením. Já ti děkuji moc za spolupráci, děkuji ti moc za důvěru a v podstatě to je asi všechno. Já můžu dát jenom doporučení. Pro mě bylo hodně důležitý, že Zdenča mi 100% důvěřovala. Že když jsem jí řekla svůj názor, nebo jsem jí řekla svoji zkušenost, řekla jsem jí, myslím si, že by to bylo dobré takhle, proto a proto, tak ona si mě vyslechla a v podstatě přijmula tu moji zkušenost a v podstatě nepřetahovala se se mnou, neoponovala mi a 100% mi důvěřovala. A to si myslím, že hodně pomohlo k tomu, že jsme jakoby tu spolupráci takhle zvládli. To bylo pro mě hodně důležité a samozřejmě i příjemný. A ta důvěra si myslím, že se budovala postupně. Že prostě z začátku jsme se vlastně neznali a postupně během toho měsíce, 2, 3 měsíců, kdy jsme společně ty byty procházeli, vždycky po každý prohlídce jsme si třeba šli do restaurace sednout na kafíčko, tam jsme to všechno probrali, Zdenča si to se synem promysleli, jestli ten byt ano nebo ne, jak to cítí, pak jsme šli zase na další prohlídku a nic jsme netlačili, nic nemuselo být honem. Věděli jsme, že máme čas, ale že prostě chceme koupit prostě do několika měsíců. A je fakt, že když já jsem měla pochyby, tak stačilo od tebe slovo a věděla jsem, že to je správná cesta. Už jsem se nemusela dál rozmýšlet o tom, jestli jo nebo ne. Prostě fakt jsme si tak nějak, vždycky jsi mě prostě tak nahrála, že jsem věděla, že to je správně. A dneska vidím, že to správně je.